Dobrý den, mé jméno je Kateřina Mrázková a já bych vám chtěla představit svou středoškolskou odbornou činnost na téma trestný čin znásilnění. V následujících minutách se budeme bavit převážně o návrhu zákona a s tím související redefinicí zákona, pak následně obětí z pohledu viktimologie a mou praktickou částí. Cílem mé práce bylo toto téma detabuizovat, vymezit pojem znásilnění pro laickou veřejnost a pohlédnout na možnosti řešení obětí z pohledu viktimologie. Využívala jsem k tomu analýzu právní úpravy, rozhovor a dotazník. 16.11.2023 Ministerstvo spravedlnosti předložilo vládě novelu trestního zákoníka a s tím souvisejících dalších předpisů, které redefinují pojem znásilnění tak, aby odpovídal modernímu pojetí ve světě a nebude se nadále na znásilnění pohlížet jako na čin vynucený násilím. Dále tento návrh bude zahrnovat koncept neznamená ne, kdy oběť musí se znatelným způsobem projevit nesouhlas s tím, aby byl ten trestný čin na ní vykonáván. Dále se navrhuje, aby tento koncept byl obohacen konceptem zneužití bezbrannosti a s tím bude souviset určení výše hranice nízkého věku, respektive určení hranice nízkého věku převážně u dětí. Dále, co tak bude velmi znatelné, bude zvýšení hranice odnětí svobody. Tady můžeme vidět hlavně příklad toho, že se od paragrafu 185 bude odlučovat paragraf 185a, sexuální útok. A pro porovnání můžeme vidět, že v současné právní úpravě za znásilnění v prvním odstavci je odnětí svobody na 6 měsíců až 5 let a v tom návrhu zákona bude potrestáno odnětí svobody na 2 léta až 10 let. A tady je příklad odstavce prvního sexuálního útoku, kdy bude za všechno ostatní, co nezahrnuje znásilnění, pachatel potrestán odnětí svobody až na 5 let. Oběť je potom definována v zákoně o obětech. Každá oběť splňuje nějaké viktimologické faktory a ty jsou sociální, behaviorální a osobnostní. Mezi ty sociální bych zařadila výchovu nebo takové to rodinné prostředí, ve kterém to dítě vyrůstalo. A mezi behaviorální se řadí jeden z těch nejvyšších prvků, při kterém dochází ke znásilnění, a to je právě provokování. Každá oběť pak má nějaké viktimologické vlastnosti. Za nejdůležitější já považuji spolupráci s policií, protože pokud oběť nespolupracuje s policií, tak nikdy nemůže dojít do padení pachatele, anebo právě většina případů zůstává latentními neboli skrytými. Ty zůstávají skrytými z toho důvodu, že se oběti bojí s tím, nebo se stydí s tím přijít na povrch, anebo se jedná o nějakou osobu velmi vlivnou nebo známou a ty oběti si myslí, že by nemělo vůbec smysl, aby tady s tím vycházely na povrch. Na druhou stranu je 50% případů vymyšlených, a to většinou ze msty k bývalému příteli nebo ze zaměstnance. K tomu, aby to ta oběť při nějakém traumatickém zážitku nemusela vyprávět víckrát, tak tomu slouží speciální výslechové místnosti, které za určitých splněných podmínek můžou sloužit jako důkazní materiál u soudu. Takhle vypadá místo, ve kterém je vyslýchána oběť s řádně proškolenou osobou. Tady v tomhle se to nahrává v této místnosti. A tohle je rodinka, která slouží k tomu, aby na ní převážně děti ukazovaly, co se stalo. Co mi z rozhovoru vyplynulo, je to hlavní, že z 90% se jedná o pachatele, kterou oběť důvěrně zná. Taky se mi potvrdilo, že zhruba ta polovina těch případů je stále latentních. Z dotazníku mi potom vyplynulo, že opět se mi potvrdila ta teorie, že polovina těch případů je vymyšlených. Dále, co mi z toho nejvíce bylo pro mě nejzávaznější, vyplynulo, že respondenti shledávají trest za znásilněním v momentální chvíli nedostačujícím a zvedli by vyšší trestní sazby a někteří by dokonce zavedli léčbu pachatele.
Na závěr by se má práce dala rozvinout v mé bakalářské práci nebo diplomové práci a to bych chtěla zkoumat, zdali po zavedení tady tohohle návrhu zákona mělo na pachatele nějakou funkci preventivní, zvýšení té trestní sazby odnětí svobody, anebo ne. Na závěr bych chtěla jenom říct, že má práce splnila cíl vytyčený v úvodu. A já vám děkuji za pozornost.